Ahoj holky, jak se máte? No pracovně, a jak se měl ty? Děláme taky dobrý. No, se nám to by stiskalo. Taky se mi stiskalo. Ale tady soused ti posílá tuzemský rum jeho, no, tak paráda. Můžeš na tu. Sáme. Děláš pomazánkové máslo? No jo, no, dělám. A kolik si to zadáš? 50. Ale tady máš kafe. Víš co, ale musím ti něco říct. Nebo by mnohem lepší. Kdybychom si pořídili vlastní krávu, protože jsou kupovanýho, to... No, bylo by to zkrátka lepší. No, ty jsi dobrá. Víš, co to dneska znamená si koupit vlastní krávu? A to nebude tak složitý. No, na všechno jsou kvóty, na všechno potřebuješ povolení. Já se teda nikoho doprošovat nebudu. Ale určitě to nějak půjde. Ale to víš, že jo. U souseda ve firmě zavedli kvóty na ženský. Rozumíš tomu? Ne. Takže jim tam sedí nějaký báby. A co si myslíš, že si myslí ostatní v tom, no? Ale prosím tě, to jsou jenom ty tvoje řeči. Určitě to půjde. Já ti nevím, co ta Evropská unie zase vymyslí. Příště třeba vymyslej kvóty na banány, jak mají být zaoblený, ne? No, tak si představ, že to už tady dávno je. No, tak vidíš.